Já tady dneska natáčím asi 15-20 nožů a je mezi nimi docela pozoruhodné množství slip jointů, dokonce si toho všiml už i můj syn, že tam jsou nože bez pojistek. Mezi ně se dá v podstatě zařadit i tato Lagiola od pana Roberta Davida. Všechno se to asi tak nečte, protože to je Francouz, pravděpodobně, těžko říct. Francie, Sandvik, 12C27. Velmi klasicky tvarovaná, dokonce i ten paroch. Jenom ta nerezovka je na tom taková, řekněme, nová a praktická, protože to je nůž zejména na svačiny. A je to slip joint. Takže třeba přijdou Lagioli do módy díky tomu té absenci pojistky. Když tady je ten slip joint viditelný, v běžných nožích je tato věc, která vlastně zajišťuje čepel v zavřeném stavu, neviditelná. Tady je zvýrazněná.